Takže dneska máme zhruba toho 17. března a je, musím nad nulou nějaký stupínek, no, možná i pod nulou, kdo ví. A tady je zkouška kosí bosou rukou. To je ale kosa, co? Asi nějak. Sakra, mě je zima i na ty ruky a to ani nejsou v té vodě. Netrvalo to ani minutu a jsou zase zpátky. Aby si to sedlo a teďka už všechno, co je nahoru, tak visí. Tam bylo mají okolo lopat? Bylo tam 4 dávky po 5 lopatách. Teda, nevím. Co? Záznam byl ukončen kvůli pomalé paměťové kartě. Jo. Jo, kdyby ta řeka věděla, co si na ní tady kamarád nachystal. To by to zlato normálně sázela rovnou do banky. Tak, je to pěkně. Ze zubů a už semka. Tak to zkusíme, no. Nekoupil, ten jsem dostal. Mám stabilizovaný obraz. Já jsem tady dal. Celé ten letošní úpravy měly být o tom, aby se dalo pěkně dočistit na pánví uprostřed řeky a nemusel jít pryč. Předtím, co jsem měl tady ten výstupek uprostřed, tak ten mě tady vracel vodu přes to dočištěný. A tak. Tak pošlu okolo, nevím, jestli je to vidět, ale teď bych to chtěl jenom odstranit od toho kraje a hned tu vidět, jestli tam něco bylo nebo ne. Tak to si ještě odpočnu rukama, protože mám pocit, že tam to zlato přece jenom je. Tak nějak jsem to řešil uprostřed toku. Až už tam toho byla jenom trošenka. Byl za tím velkým zubem, tak pak jsem si to jenom rozmyl zpátky a hned jsem viděl, že teď už to položím a dívám se do toho kraja, jestli tam něco je. Tady tady něco vypadá jako... Ne, pobíhá to, zlatěnka to není. Ale každopádně takhle tak si to člověk rozprostře pěkně po velkým. A pokud tam něco je, tak to krásně vidí. Toho ledu na těch březích.